Otrokovická radnice už neposílá papírové složenky na poplatky za odpady. Startuje další ročník oblíbené akce Do práce na kole. A střední průmyslovka zajišťuje studentům praxi v desítkách firem. Dobrý den, přinášíme vám aktuální informace televize Otrokovice. Jak jsme vás už informovali, Otrokovická radnice připravila nový dotační program pro mladé výkonnostní sportovce. A podobně se snaží podporovat i kulturní život ve městě. Zastupitelstvo totiž na svém posledním zasedání schválilo podmínky pro letošní dotace na kulturní činnost. Podrobnosti jsme zjišťovali u mluvčí města Otrokovice. O dotaci mohou zažádat spolky se sídlem v Otrokovicích, které splňují všechny zákonem předepsané podmínky pro činnost v oblasti kultury. Spolek nesmí být komerčně zaměřený k dosahování zisku a jeho členové musí být pouze fyzické osoby. Aby byla dotace poskytnuta, musí být řádně vyplněná žádost doručena ve stanoveném termínu, buď osobně na podatelnu Městského úřadu Otrokovice nebo poštou. Letos poprvé nejsou obyvatelům Otrokovic doručovány do poštovních schránek poukázky k úhradě místního poplatku za komunální odpad a poplatku ze psů. Veškeré podklady dostávají nyní plátci elektronicky. Radnice se tak snaží zlevnit a zjednodušit administrativu. Údaje k platbě tak lidé získávají jednoduše e-mailem nebo přímo na úřadě. Sazba poplatku za provoz systému komunálního odpadu je na letošní rok ve stejné výši jako v uplynulých letech, tedy 480 korun za jednoho poplatníka. Tuto částku je nutno zaplatit do 30. dubna. Pokud nebude poplatek uhrazen v termínu, může se jeho výše až strojnásobit. Poplatky lze uhradit bezhotovostně, převodem nebo přímo v pokladně na městském úřadu. Stále také platí možnost využít poštovní složenku, tu si ale musí plátce vyplnit sám. V papírové podobě už ji úřad neposílá. Místo toho si lidé můžou nahlásit e-mail, na který jim bude chodit upozornění na platbu se všemi zásadními údaji. Března startuje zápis do dalšího ročníku akce Do práce na kole. Lidé a firmy se můžou registrovat elektronicky. Cílem je motivovat co nejvíce lidí, aby jako dopravní prostředek po městě používali jízdní kolo nebo jakoukoliv bezmotorovou formu dopravy, včetně běhu či chůze. Do práce na kole je týmová soutěž pro všechny, kdo sestaví tým o minimálně 2 a maximálně 5 členech a pravidelně spolu s kolegy dojíždí během května do práce na kole. Letos se již po třetí zapojí do soutěže i běžci, chodci, bruslaři, skateboardisti, longboardisti nebo vozíčkáři. Zájemci o zapojení do akce se musí zaregistrovat a zaplatit také registrační poplatek. Jeho cena se odvíjí od termínu platby. Ceny poplatků se liší podle data registrace. Ti, kteří se přihlásí nejdříve, tedy od 1. března do 1. dubna, zaplatí poplatek ve výši 290 korun. Od 2. do 15. dubna zaplatí zájemci 360 korun a pokud se soutěžící přihlásí na poslední chvíli, zaplatí poplatek ve výši 420 korun. Stále více se v odborných kruzích hovoří o zapojení studentů a učňů do odborné praxe ještě v průběhu studia. Otrokovická průmyslovka přitom tuto činnost vyvíjí již řadu let a spolupracuje s desítkami firem z celého regionu. A jak vedení školy, tak i samotní studenti si praxi přímo v provozech jen chválí. Tak já si myslím, že budoucnost učňovského školství je ve velké spolupráci škol a firem a my se tady tomuto trendu snažíme podřizovat už
poměrně dlouhou dobu. V této chvíli si troufnu říct, že spolupracujeme s více než 100 firmami v rámci celého Zlínského kraje, kam naši žáci chodí samozřejmě na odborný výcvik v těch vyšších ročnících, a tím pádem ta spolupráce spočívá nejenom v tom, že se tam učí, ale také v budování nějakého vzájemného vztahu mezi tím žákem a tou firmou, která v ideálním případě přeroste až v zaměstnání právě v té dané firmě. A na závěr pro vás máme jednu radostnou, skoro jarní tečku. S přibývajícími slunečními paprsky ožívá i příroda okolo nás. Začínají vyrůstat první rostliny a aktivitou hýří i divoká zvěř. A ta se dokonce nebojí zavítat na pastvu do centra města. Například jako tento zajíc, který se dočasně usadil u otrokovické besedy a sousedního kostela. Takže držte prosím své psy na vodítkách, a to i mimo město, na polích či loukách. Zanedlouho se totiž začnou rodit nová mláďata a volně pobíhající psy je přímo ohrožují. Na viděnou.